Vážené dámy, vážení pánové, milí spoluobčané, dovolte mi, abych vás jménem města Benešov pozdravil u příležitosti 75. výročí ukončení druhé světové války. Z místa, kde bylo v samém závěru války zákeřně zastřeleno 8 amerických letců. Z místa, kde se každoročně scházíme a na tuto událost společně vzpomínáme. Bohužel jsem zde dnes sám, bez vás, bez hostů a bez kolony amerických džipů. Současná situace to neumožňuje. Nacházíme se v nouzovém stavu, který nám v mnohém připomíná stav válečný. Každoročně jsme si zde připomínali minulost, válečné běsnění, oběti a útrapy, ale také statečnost a touhu po svobodě. Neuměli jsme si představit, že bychom něco podobného mohli zažít i v současnosti. Náhle, během jednoho měsíce se náš obyčejný život zastavil. Jsme opět ve válečném stavu, kdy nepřítelem není člověk, ale neviditelný virus. Na vlastní kůži zažíváme ztrátu svobody, strach o své blízké a nejistotu, co bude dál. Během jednoho měsíce jsme si přerovnali hodnoty a pohled na svůj život. Zpět jsme získali pokoru. Uvědomili jsme si, co je pro život důležité a naopak, co je malicherné a zbytečné. Uvědomili jsme si, že to, co se nám zdálo jako samozřejmost, samozřejmostí není. Díky vyhlášeným omezením jsme se vrátili zpět do svých rodin, do společnosti dětí, rodičů a prarodičů, kde společně překonáváme strach a posilujeme se navzájem. Dokázali jsme se v tomto boji opět semknout bez rozdílu společenského postavení a majetku. Začali jsme si navzájem pomáhat a spolupracovat. Opět si vážíme a děkujeme hrdinům dnešní doby nasazených v první linii boje s nepřítelem. Všech lékařů, vojáků, policistů, hasičů, zdravotních sester, prodavaček a všech ostatních obyčejných lidí, kteří zajišťují péči o nemocné a chod krizové infrastruktury v našich městech a obcích bez ohledu na nebezpečí, kterému jsou denně vystavováni. I v současné době pandemie si bereme ponaučení z naší historie. Hledáme v ní podobnosti a nalézáme řešení, která nás provedou nouzovým stavem a co nejdříve nás vrátí do normálního života. Žádám vás, abyste věnovali tichou vzpomínku obětem všech válečných konfliktů a pandemií, kterými lidstvo ve své historii prošlo. Žádná z obětí nebyla zbytečná a vždy přispěla k tomu, aby se lidstvo ponaučilo a posunulo vpřed. Vážení spoluobčané, loučím se s vámi s vírou a nadějí a doufám, že další výročí druhé světové války si připomeneme na tomto místě všichni společně. Na brzkou shledanou, přátelé.